musíme mu to dávkovat na dole. A teď tam bylo tam 10 minut. Tady máš ten banán. Jdeš? Tak stačí, že vem si židličku. Nebojte se, vem si židličku a sedni si. Vem si židličku a sedni si tady ke stolu. Luisi, stačí, nebo ti to vezmu. Pojď si sednout. Luisi, ne, sedni si. Luisiku! Já schodím,